Čau, minulý týden jsem byl na Geekcampu, kde se svým týmem jsme měli natáčet video na téma problém. Což možná pro mě byl malinko problém, protože video jsme pojali jako sketch. A já fakt nemám rád natáčení sketchů. Nicméně i přesto jsem se snažil do toho videa přidat nějakou myšlenku a myslím si, že z toho vzniklo něco, co nemusí být úplně špatný. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Jo a co nesmím zapomenout, chci strašně poděkovat všem, co se účastnili podzimního Geekcampu. Ať už děcka nebo vedoucí, všichni jste byli super a pro mě díky tomu to byl neskutečný relax. Díky, ale teď už k videu. Žijeme ve světě, který je zlý, zvrácený a nestabilní. Žijeme ve světě, ve kterém nemůžeme nikomu věřit. Ani milé gorilce jménem Harambe. Žijeme ve světě, kde každý má nějaký problém. Třeba holky se neustále musí hádat o kluka. Ale veškové se ke mně hodí víc, ale obličím ke mně! Což samozřejmě v případě Zdeňka Bartoně je velmi pochopitelné. Tak proč se ho vlastně nezeptat přímo? Kterou z nás bys jsi vybral? Hele holky, já vás asi trošku zklamu, ale já jsem na chlapečky. Ovšem i Zdeněk má své problémy. Je do něho zamilovaný Markus. Víš, mě se líbí tamhle ten. Jenže Vilda je hetero a je zamilovaný do kačky, ale o tý už jsme se bavili. Ach, ty vztahy. Pojďme se podívat na příběh Milana. Ten ztratil něco jako smysl života. Kde mám moji tyčinku? Tak tohle je pořádný úkol pro nějakýho detektiva. Máme tu nějaký případ k vyřešení? Někdo mi snědl moji tyčinku. Tak se na to podíváme. Tady něco je. To je klíčový důkaz. A z toho nám plynou tři podezřelí. Myslím, že tato to nebyla. Nejsem profík, ale řekl bych, že ani tahle to nebyla. A tady máme viníka. Ale proč to Jirka vlastně udělal? Bohužel Jirka je z chudé rodiny. A tak si musel odjakživa jídlo schánět sám. A má taky sestru, která je velmi sebekritická. Ach jo, proč mám tak malý prsa? Co blbneš, dítě máš velký. Mega velký. Díky holky. Ach ty ženy. Ale hele víš co, já mám zase lepší brejle než ty. Tak to teda nemáš. Proč ženy musí pořád řešit takový kraviny? A stejně mám lepšího kluka než ty. Syno, myslíš, ten můj je lepší než ten tvůj? Tak se na něj podívej, na tu jeho andělskou tvářičku. Prosím tě, se podívej na... Jo, počkej, to je ten gej. Se podívej na jeho mužné tělo. I když vlastně to není problém jen holek. No já si myslím, že prostě PlayStation je lepší. Tak to si v životě nehrál na Xboxu, chápeš? Ten Kinect je prostě libovej. Jak vidíte, dneska každý má nějaký problém. Ale já nemám žádný problém. Tak si sakra nějaký najdi, nebo budeš mít problém se mnou. Každý dneska má nějaký problém, ale často to jsou takové malichernosti, které vůbec nejsou důležité a s odstupem času jsou pouze k smíchu. Takže co vlastně plyne z tohoto videa? Neřešte kraviny. Buďte šťastný, jinak Harambe bude plakat.